A jeď. A jednu před sebe, ale musíš dát jednu dopředu a jednu dopředu. No, dobrý. Ty jo, pěkně posočkaj. Ty jo, pozadu. No, pozadu to zkusíš, jo, to je nápad. Ty vole, ale... Ty vole, dobře. Máma zkusí. Pokrč nohy, jednu dej dozadu, jednu dopředu a musíš víc od sebe. Víc od sebe musíš dát ty nohy. Jo, bez pádu jedeš, jedeš, ještě. Ty vole. Dobrý úvod. Dávej! A jede to stejně, ale... Pojď, jde to, neboj se! Jednu nohu nech vzadu a druhou... Pojď ještě kousek. Musíš do cíle. Musíš do cíle rozštěpat, jo. A musíš zamávat Poulíčkovi. Poulíček.